tak splnilo to účel, hráči byli v zatížení, těžký terén, tím se ještě vlastně ta únava násobí. My jsme měli ještě včera dva tréninky, poměrně odpoledne ještě náročný trénink, takže do toho ten těžký terén, pak už jsme měli těžké nohy, někdy jsme byli později, Vítkovice byli lehčím ústem, hlavně v druhé půli, ale zase jsme to nějakým způsobem přetrpěli a pak se z toho dostali a v závěru to Flaška krásně trefil, ale myslím, že to utkání pro nás bylo důležité, aby jsme zůstali v tom herním rytmu a věděli, že za ten týden hrajeme znovu a je to důležité, protože co my jsme se dívali, tak vždycky po té pauze, ten první poločas, jsme se do toho nemohli dostat, že tam ta herní praxe nebyla. A oni mají ještě jinou zátěž tam, takže to je spíš zpestření a vyčistěný hlavy, tady ty cyklo trasy, takže ono je to o tom, aby ten hráč zase našel nějakou tu psychickou rovnováhu, ale pak je důležité se soustředit tady a my jsme měli v druhé půli hodně ztrát, tam jsme nedokázali udržet balony, jestli to bylo pod tou únavou nebo jinou terénu, ale spíš šikovnosti Vítkovic, který tam měli běhavý hráče a najednou prostě tu iniciativu převzali, ale i takový fáze je potřeba nějakým způsobem přetrpět a pak to utkání dohrát. Jo, tak určitě je to talentovaný kluk, jenom tyto zápasy mu prospějou, kde se hraje tělem, kde to prostě to, co on ještě, když někde mu uteče balon, tak to tělo si tam dá v dorostu a ten souboj vyhraje, tady když mu ten balon o kousíček uteče, tak narazí, protože ti hráči už jsou dospělí a mají více síly, ale ta šikovnost tam je, té hry, přehled, hlava nahoře, to jsou velké atributy, takže když zesílí a vyspěje, tak potom bude převáha toho hráče na té úrovni fotbalové znát. Tak byl to super zážitek, vlastně, dá se říct, tak trochu splněný sen. Tady s klukama si zahrát zápas přátelský. Bylo to hodně rychlejší než vlastně náš fotbal, těžší, soubojovější, takže to je dobrá zkušenost.